take me to church. I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me the text. Hello, zdraví posy, a já ti vydám u mého nového videa z Roblo... Zrovna jsem udělal z Robloxu a jak můžete vidět, tak tady máme Knife Simulator, což je simulátor vlastně nožů, dá se říct. A vlastně principem této hry je, že vy vlastně házíte nože a dostáváte různé peníze. A potom tady je shop a můžete si kupovat různé věci a tak dále. Každopádně, pokud bychom pro tohle video dali takových, dejme tomu 250 lajků, bylo by to opravdu super, takže honem, nalajkujte to tam, hnedka tak do 24 hodin, pokud bychom dali takových 250 lajků, bylo by to opravdu super, sdílejte to svým kamarádům, co rádi hrajou třeba Roblox, nebo prostě by víte, že by je to mohlo zajímat. A určitě sdílejte, protože lajkujte, sdílejte, budu moc rád. Teďka jsem si dal kill, ty jo, hustý. Já jsem si to zkoušel tuhle tu hru a jedním párkrát jsem si vyhodil ten nůž a jinak nic. Každopádně dostáváte i peníze za to, že teď zabijete ten hráče. Což je mega. A tam ten má úplně nějaký obří úplně meč, vidíte. Oh, já ho zabil a dostal jsem 20 dolarů. Takže to je super. Každopádně doufám, že se na tohle video bude líbit teda, jak jsem říkal, a teď někdo ze zhora, OK. Dohodím to tam, ty jo. To tam nemůžu dohodit, ne? Kdybych ho zabil takhle, ne? To by bylo jinak OP. To by bylo jinak OP. Teď si uvědím to, kdybych ho fakt zabil. Myslím, že on má větší výhodu. Toho nezabiju. To na něj kašlu a půjdu radši pryč. Půjdu se snažit zabít třeba někoho jiného. Ale já teďka se zkusím třeba někam schovat a podívat se teda do toho shopu, protože mě opravdu zajímá, co tam... Oh, ne, ne, ne. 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 Umři. Já mám ho, nice. Jak, pokud víte, tak ty nože jsou podobné jak v Assassinovi, je to podobný styl házení, každopádně můžete vidět, že tady jsou různý teda ty meče a tak. Já jsem se do toho teda nějak nedíval, každopádně můžu si tady koupit něco třeba, ale já si to kupovat nebudu. Já to nějak asi kašlu, já si spíše našetřím a uvidíme, jak to teda bude. Potom třeba, nejradši hraju tady v první osobě. Ty bastarde. Pojď sem. Oh, tak teďka mi dál. Oh, mi pes elektrizoval, viděli jste to, ty kráso, hustý. Hustý, hustý. Jinak ta minihra je docela nová, jak jsem koukal, je dokonce druhá populární. Každopádně minihru samozřejmě máte taky v popisku. Jako další věc, v popisku je samozřejmě sociální síť Instagram, kde jsem docela aktivní, takže by byl oceněn, kdybyste mi tam dali follow, protože prostě je to i nový Instagram, dá se říct, novější. Mám tam nějakých teďka 300 followerů necelých, takže pokud bychom dali tu 300, byl bych opravdu moc rád. A tak. Takže pokud třeba jste hodně aktivní na Instagramu a chtěli byste mě sledovat, tak určitě můžete. Dále teďka i v popisku najdete i odkaz na naší, dá se říct, na náš sraz, který se bude konat 2.12. před Paládiem v Praze od 10 hodin. Bude tam spoustu lidí, spoustu, dá se říct, youtuberů. Sice je to akce s mě a s Páje, každopádně se tam objeví i Vendali, i Hobičkář, takže na ně se můžete určitě taky těšit a můžete prohodit pár slov, dáme nějakou fotku, nějaký pokec. I fanarty, co dáváte na Instagram, což ano, sleduju to, tak určitě byste nám taky mohli doníst, aby jsme to měli, jakoby to, je to lepší, že to máme, je to takový příjemnější, protože fakt to, co kreslíte za fanarty, je fakt úžasný. Já jsem se netrfil do toho barce, docela mi to štve. Jinak se mi zdá, že docela jakoby, docela se tady ty minihry, nebo dá se říct, tahle minihra docela kouše. A to není mnou, to je přímo tou minihrou. Počkat. Zabiju ho. Oh, tak to bylo hodně těsný, to mi proletěl úplně kolem hlavy. To, co to má za ty meče? Si potom můžu taky vlastně koupit, že jo? Tak pojď mi. To musím zabít. Já to musím tady přelíst. Já to tady přelezu. A jdu ho zabít lidi. Cože, mě někdo zabil úplně, tak teďka mě úplně někdo vychytal, já jsem se dokonce soustředil jenom na toho jednoho, úplně jsem nemluvil, ale dobře mě zabil, tyjo, teďka já ho zkusím takhle z dálky, tak kdybych ho zabil, tak to by bylo hodně velký štěstí, to asi nedám, ale tak snaha se cení, že jo, teď kdybych ho fakt zabil takhle, ne,
Tak fakt bacha na ty záda, protože je to docela fakt nebezpečný. Ale Boris to hází až s tama. Dokonce možná hází po mně. Jo, mám ho, nice, docela z dálky, tyjo. Oni docela lezou na ty jeřáby. Pojď sem, pojď, umři. Timotem má taky nějaký úplně elektrický meč. Pojď sem. Ne. Ne. Tyjo, tak je, hej, tak tohle mi moc nejde. Ale mám docela dost peněz, víte co, tak já si zkusím třeba něco koupit. Ještě ne, ještě ne. Teď se ti pomusím, kámo. Pojď sem. Hej, tak umře. On nechce umřít. Jo, zabil jsem ho. Nice, zabil jsem ho na blízko dokonce, takže to je dobrý. Jinak fakt mi vyhovuje docela víc asi ta první osoba, ale zkusím to i z té třetí osoby. Třeba to bude lepší, třeba mi to bude líp. Jinak hráčů tady teda není moc, ale mám $500. Hele, co kdybych si teda fakt něco koupil? Já si teda fakt něco koupím. Okej. Jo, to mám zamklý, že musím koupit tohle za 25. Oh, nice. Pak můžu tady dát za 25. Jo, já se takhle odemýkám ty candy. OK. Já chci vyzkoušet to candy. Prostě nějaká, počkej, jak si to equipnu. Jo, tady, equip. Tak. Nice, a teď budu házet lízátka. Lidi házím lízátka, lol. Tak to je jiná halus, tady možná budu zabíjet lidi takhle lízátkama. Takovým na těma vánočníma. Ty kráso. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Jo, on nechce hej, tak tohle ne, kámo, tak já jsem říkal, že budu hrát s tý třetí osoby a nehraju z ní. Já jsem taky, tyjo, já jsem taky hroznej. Něco řeknu a... Ale to je horší. Když možná... Musím víc mířit, podle mě. Ale s tý první osoby, jako, to mi míří samo. Já se prostě netrefím. Já se prostě netrefím. Ježiš, tak to mi proletěl hrozně, kousek. Já to prostě netrefím, ale on taky ne, doufám, že to trefím dřív než on. Ale on je podle mě blíž. Hej, tak to musela být trefa. On je za tím plotem nebo není? Není. Nebo je? Je za tím plotem, že jo? No jasně, že je za tím plotem, tak jasně, že se netrefím. Pojď sem, to musím lidi. Hej, on prostě nechce umřít, hej, tak to je fight. Tak to je, toto, nejde mi dozuzat? Nejde. Toto je jako fakt fight. Tohle jen tak nenechám. On je stejně levej jak já, takže to je docela férové. Jo. Hej, tak pojď sem ty srabe, hej, ono mě, to je srab hrozný, ono mě utíká, on utíká. Ale zabil jsem ho, lol. Tenhle dokonce jde po mně, takhle to má vypadat, takhle normálně se toho nemá bát. Je, ale já se trochu bojím jeho, jako, ne. Zabil mě, já už jsem pak chtěl taky nablízko, ale bohužel se to nepovedlo. No jo, ty kráso, není to legrace, to je docela, dá se říct, i těžký. Hej, tak to bylo nefér, to bylo docela nefér, takhle mi zabít zezadu, opět. ach jo, tak pojď, tak ty jdeš, pojď. Ty tam avkuješ, takže ty jdeš rovnou. Já to nenamířím. Lidi. Nice, už jsem se lekl. Už jsem se normálně lekl, že ho nezabiju. Už jsem se normálně lekl. A jak mě znáte, tak já normálně kolikrát jsem takovej noob, že ho prostě nezabiju. A víte co? Přátelé, dlouho jsme to nedělali. Pokud jste dokoukali do tyhle minuty tohle videa, napište do komentářů. Vlastně, když se blíží Vánoce, tak napište hashtag Vánoce. Prostě, schválně. Schválně mi k tomu můžete ještě k tomu hashtagu napsat, jak se těšíte na Vánoce. Jak se těšíte, já se třeba hodně těším třeba na volno, protože nebo je škola, že jo, nějakou dobu a bude to pohodička. Takže na to se docela hodně těším, každopádně můžete napsat. Ještě, každopádně bych chtěl určitě vydat nějaký vánoční video, ale ještě jsem nějak ještě nic neplánoval, ale chtěl jsem vydat něco vánočního s nějakou vánoční tematikou. A tak, hele. Já ho nenamířím zas, já jsem fakt levej na tohle. Tak to, hej, ale to je vidím. Co? To má v noze.
No, nice. Každopádně, přátelé, já si myslím, že pro ukázku téhle minihry a takhle by to bylo všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, určitě zanechte like, protože lajky jsou super, lajky máme rádi všichni. Čím větší číslo, tím větší motivace, tím větší radost. Takže určitě mi napište, jak se těšíte na Vánoce, co třeba přejete na Vánoce a tak, na co se těšíte nejvíce na Vánoce. To by mě třeba taky zajímalo, já jsem říkal, že se těším nejvíce na to volno, na to pohodičku a tak, ale to už bude asi všechno. Mějte se hezky. Užijte si krásek vašeho dne a zase příště. Ahoj.